Ahoj všem, vítám vás u mého posledního videa v letošním roce. Video bude o tom, jak jsem si vyrobil plazma kanon k Predátorovi dvojce k bystě od Coolprops. Tento projekt jsem odkládal cirka 2 roky. Pořád jsem strašně chtěl to plazmový dělo mít, tak jsem si ho vyrobil a dneska teda o tom malá recenze. V první řadě, z čeho jsem vycházel, bylo, že jsem měl podle filmové předlohy od Stena Winstona nějaký fotky a samozřejmě měl jsem tady 2 dělíčka, které jsou od makety Predátora 2 od Sajčou a měl jsem tady 1/4 od Neka Predátora City Huntera. No, v podstatě tady vidíte sami, že 1/4 NECA a 1/4 jakoby maketa jsou hodně velký rozdíly. No, já vám to ukážu na video, vy co to nemáte. Tady se můžete podívat, jaký jsou to rozdíly. Obojí by mělo být 1/4, jak víme, NECA si trošičku ty měřítka dělá podle svýho, ale když jsem si proměřoval všechny detaily, jak už i samotný sochy i figurky, tak jsem dospěl k tomu, že vlastně ta maketa City Huntera od Sajčou není 1/4 klasická, co oni jakoby ve specifikacích říkají, ale je to něco mezi 1/4 a 1/3, protože když jsem poměřoval hlavy od Neky, hlava Predátora na šíři i na dílku, tak spíše tyhle ty míry od Neky tak nějak plus minus souhlasily s velikostí hlavy od Coolprops. Od Sajčou, tadyhle ta maket, od té makety, jak ta hlava, kterou jsem proměřoval, tak vycházela více jak 60 cm zhruba na dílku celkový hlavy od Coolprops, což ona nemá. Takže musel jsem udělat nějaký kompromis a udělal jsem něco mezi. Jak ji můžete vidět, tak vlastně každý tenhle ten lauf u těch kanonů je jinak dlouhý. Jo, jak i tady ty styční vyměřovací tyčky, tak i délka vlastně v poměru k tomu tělu celkovýho děla. Samozřejmě detaily tam jsou u každého úplně jiné. Z toho jsem vycházet rozhodně nechtěl. Protože samozřejmě čím menší, tím ty detaily se tam nezměstnají. Ale pravdou je, že NECA to má daleko víc propracovanější. To můžete i vidět tadyhle na detailech, že tam má daleko víc těch spoilerů, tyček, hadiček i ze spoda. Zatímco maketa to má takový strohý, jednoduchý, takový prostě okleštěný. Tak tady můžete vidět ze všech stran a poloh, jak vypadá to plazmový, ten plazmový kanon na té bystě, jak jsem to koncipoval. Je to samozřejmě jednak ujedný s tím, že jsem se snažil docílit toho, aby to bylo podle filmu, ať už vzdálenost od hlavy, a i sklon, a i úhel, a i vejškově, aby to sedělo, uchycení. Upřemýšlel jsem, jak to udělat. Nakonec jsem to udělal podobně, jak to má řešený maketa od Sajčou. Až s nějakýma rozdílama, že jsem chtěl docílit trošičku větší autenticity vlastně toho děla. A tak jsem ho udělal i na kloubu. To znamená, že s tím dělem se dá hýbat, různě naklánět, různorodě prostě všelijak řešit nahoru, dolů, jde to i víc samozřejmě, jen takhle, abyste viděli ty rozdíly. Můžu dokonce i podél osy. To znamená, i horizontálně jsem to udělal, že můžeme takhle vlastně i posouvat. Takže jako s tím dělem se dá opravdu jakkoliv manipulovat. To měřítko, který jsem rozkresloval, jsem mu asi 2x nebo 3x předělával, protože furt mi to nesedělo. Jak jsem říkal, vycházel jsem z makety a vycházel jsem z vodneky a obě ty děla byly různě veliký, takže jsem volil variantu k hlavě a citem a samozřejmě rozměry hlavy na šíři na výšku a podle toho jsem ten kanon přizpůsobil a teď můžu říct, že to je super, že to k tomu sedne i velikostně. Můžete i posoudit sami teda, jak se vám to zdá.
V každém případě tuhle vizi jsem měl opravdu zhruba 2 roky a k téhle bistě to úplně si říkalo o to, že tam chybí ten kanon. Už protože vlastně tady mezi těma dredama vzadu vlastně jak je ta vodící kolejnička, tak tam to dělo má jezdit. Kdyby tady ty dredy nebyly, tak bych to udělal i, že by to jelo i podél té osy až dozadu a ten kanon by se schoval dozadu. Ovšem tady ty dredy už mi k tomu bránily. I tak tady bylo strašně málo místa na to, aby se nějakým způsobem to dělo uchytil. Pojďme se podívat, jak jsem tam uchytil ten čep. V každém případě, kdo tu bistu máte, tak určitě víte, že tady vrtat je nesnadný, protože ty dredy neumožňují moc místa, takže jsem musel použít hodně dlouhý vrták, tak abych byl vrtačkou nad hlavou, aby jsem hlavicí vrtačky neponičil točením vlastně samotnou bistu. A musel jsem vrtat trošičku pod úhlem, kde jsem to pak nakonec srovnal, tak aby to bylo vycentrovaný. Svrtal jsem vlastně přímo v té kolejnici, kde má jezdit to dělo, to znamená vzadu. Tak jsem svrtal dírku, provrtal jsem tam tu vyskleněný vlákna, mám to dělaný takový dutý tý. Nebyla tam moc velká stěna, jo, nějaký 2 mm, 3. No a udělal jsem takový čepík, ten jsem vystužil šroubem. Čepík má cirka centimetr, s tím, že potom jsem to vycentroval a zalepil jsem to tavným lepidlem, kde jsem to držel vycentrovaný tak, aby to bylo v pořádku, zatvrdlo to jako prase a nehne se to vůbec, takže to drží. Jsem rád, že tady ten aspoň malý kousek je. Další problém byl, jak tam dostat něco mezi tohleto, aby jsem to nasadil vlastně, to byla další výzva. Protože jiný způsob uchycení není. A samozřejmě to nesmysl to vrtat tady na hranu, tam to nemá být. Takže nakonec jsem vymyslel tento způsob, kde vlastně tento konec se tam takhle šik se šikma. Nejde to takhle, jelikož vidíte, že to se tam nedá dostat. Ani tak nedostane. To je vršek dredů překáží. Takže mám to na milimetry, takže to musím takhle a tak vložit se šikma a tím vlastně můžu docílit tohletoho pohybu tím dělem a ničemu to nevadí. To znamená, ani sochu jsem nepoškodil, nijak jsem ji nenarušil, ten čep jako takovej tam ničemu nevadí. To lepidlo samozřejmě můžu ještě paintnout taky takovou zlatočernou, nikdo se tam nekouká, to jenom takhle, že vám ukazuju detail z videa, abyste viděli, jak to tam sedí. Ale jinak tam není absolutně vidět vůbec. No, takže také jsem to vyřešil a zároveň jsem pak docílil i toho, že jsem to dělo hodil vejš, jak by mělo být, protože správně by mělo být někde kolem úrovní očí, ne níž. Původně jsem to měl níž, to nebylo dobrý, tak jsem to celý předělal. No, v každém případě tohle byl základní jakoby pilíř toho, jak to dělo uchytit a rozteč jak daleko. S tím jsem si hrál, měl jsem to díl, delší, pak kratší, to už se mi dotýkalo dredu a nemohl jsem pohybovat. Nakonec jsem docílil toho, že teď to je přesně ono. Tady je udělaný závit, to znamená závit jde skrz celý tenhle ten železný plátek. No a může se s tím takhle krásně manipulovat. Tak, pojďme se podívat na detaily plazmového kanónu. Tak jak vidíte, tak všechno tohleto, co tady vidíte, jsem ručně skulptoval. To není nic, žádný hadičky, trubičky, nic není použitelný, je všechno dělaný, vyskulptovaný. Jak vidíte tadyhle trubičky, různý drátečky, které tady vedou k hlavní. Následně taky vidíte z pohledu. No, tadyhle drátečky, které vedou u závěru hlavně. Tady se potom rozdvojujou do dalšího tohleto zaměřováku. Tady to vede ukončený sem. Následně nějaký spoilery. Chladící spoilery jsem tam dělal. Vodící spoilery. Pak různý jsem tady vyskulptoval i takový koroucený drátky. Potom plochý drátky na spoje. Tady vidíte zezadu, že samozřejmě ty drátky vždycky vedou k nějakým spojům, kde to je jakoby letovaný. A následně dál rozvedený dál.
aby to dělo mělo funkci střílet, takový high-techový. Já jsem tady hodně použil svoji fantazii, ale zároveň jsem vycházel i z originálu, ale není to zcela přesně, jelikož všechny fotky se mi nepodařilo sehnat. V každém případě tady vidíte, že jsem se snažil zachovat nějaký ráz, jednoduchosti, síla, krása, takže jsem to moc nepředetailoval, ačkoliv se tam dali dělat různý ještě věci. Tady vidíte ze spoda, jak to je skulptovaný, je to dělaný v různých velikostech, hloubkách, jsem tam i 3D efekt. Jo, není to jenom do toho, je to hezky povrchový. Tady, jak vidíte, je kloub. To znamená, ten kloub, samozřejmě dá se to vyndat, ale dělat to nebudu. Nerad s tím manipuluju. Ten jsem zapustil do řádově nějakých 3 cm masivního dřeva. Zahloubil jsem to, udělal jsem to dvousložkovým epoxidem, pryskyřicí zalil a pak to vlastně ten čep zalil do dřeva a pak celý to dřevo vyhloubil a zahloubil vlastně do samotného děla, takže to je pevný jako prase. Podařilo se mi docílit váhu tohoto děla někde kolem 0,5 kg plus minus, což jsem rád, že to není extrémně těžký a na té bystě to absolutně nevadí, i když ten čep udrží mnohem víc. Ale nechtěl jsem, aby to bylo těžký, protože si myslím, že jako replika je to zbytečný. Tak, takže tady vidíte nějaký detaily. Když jsem to vyskulptoval, vidíte nějaký ty predátorský, že jsem musel dodržovat určitou linii rozpínání se těchhlet z těch ostruh, takových jakoby vetřelčích, řekněme. Tak potom vlastně, když jsem tohleto vyskulptoval a různě opravoval, tak přišel paint. No a samozřejmě vy to neuvidíte zcela úplně přesně, protože teďko na to svítím i žárovkou, takže ty stíny neuvidíte, ale snažil jsem se tam udělat i takovou tu měděnku tadyhle v různých těch spárách, takže ono to naživo vypadá jinak trošičku. Já pak zkusím vypnout to světýlko, uvidíme, jestli to nechytne trošičku jiný odstín. Je to už i zalakovaný, je to bez lesku, ačkoliv na videu se to tak může zdát, ale je to zafixovaný, takže barev je tam nespočet, zlatá, černá, do měděnky, pak jsou tam další odstíny barev, který jsem si namíchal. Je to teda kombinace i kovu, takže jsou tady použitý i určitý kovový součásti, jako je tadyhle ten měřovák. No jinak všechno, co vidíte, to je skulptovaný teda. Následně jsem to udělal teda na ten závit. Původně jsem to chtěl mít na tyčku, jako to má maketa od Sajčou, jenom nasadit a nazdár, ale chtěl jsem to mít pohyblivý, což je daleko víc cool. Člověk si s tím může pohrát, ne že by si s tím člověk hrál furt, ale může si to časem různě přenastavit a tím pádem má zase trošičku jiný feeling z té sochy. Tak, to znamená, to je tohleto. Takže jak jsem vám řekl, všechno je skulptované a pak barvené. Jinak ta barva, to byla pro mě výzva, protože já nejsem žádný painter a tak jsem to dělal citem, jak se má. Aby to vypadalo za prvý staře, aby to nevypadalo úplně nově. Aby to bylo takový, já nevím, jak bych to řekl, starý. Tak tadyhle vám ukážu, jak tam nasazuju tuhle tu flašinetovou páčku. Je to krásně jak je na závit. Natočíte to tam. Tak. A tím pádem je plazmový dělo připravený plnit svou funkci.
vám ukážu teda, jak to, jak ten kanon tam nasazuju. To znamená, takhle musím vzít a trošičku pod úhlem. A pak jako srovnat. Tak, a už tam zapadlo. Jednoduchý, rychlý, efektivní. Bistu to nepoškodí. Ba naopak si myslím, že jí to hodně pomohlo. Moc se mi to líbí, mám z toho velikánskou radost, že se mi to podařilo. On to tady ještě roztočím. Jste viděli detaily. No, jak vidíte, můžu takhle dělo i dolů dávat. Nahoru, když chce střílet. Absolutně od té sochy, když je nutnost nebo když je potřeba, tak se dá samozřejmě dělo sundat. Když by byl někdo puritán a chtěl by, řekl by, hele, to k té bystě nejde. Můžete si to natáčet, jak potřebujete. Jak je prostě potřeba. No, tady vidíte trošičku ty mědinky vevnitř. No, to takhle přes to video opravdu je blbě vidět, já to chtěl decentní, nechtěl jsem to mít zelený. Takže jsem to překryl, tak aby to vypadalo dobře. No. Tady jak vidíte, tak ty sliny, jak jsem si tady udělal decentně. Místama. Trošku jsem tomu dal update, tady jsem udělal takhle kapičky. Vidíte, průsvitný. To bylo taky horor to dělat, protože musíte vychytat tu situaci, kdy to zrovna tuhne, ale tak, aby to nebylo zdeformované, aby to udělalo ty kapičky. Tadyhle nahoře jsem udělal taky, tam už jsem dělal takový čirejší, takový šlemy. Tady Predator určitě neměl jenom nějaký průsvitný. Tadyhle vidíte, vevnitř jsem udělal taky nějaký sliny. Tady jsem pak dělal i se špínou takovou. Mě to tady stýká. Tady vidíte i takový čirý, bílý. I s bublinkama. Mě tam jsem tam podařilo udělat. Tady jen trošičku, jak jsem ukazoval. To parádička. Na život to vypadá realističtější, tady jak mi to stýká. Vidíte. Jenom tak decentně, ne zase úplně uslintaný, ale jako dobrož. Tak, takže to je dnešní recenze k tomu plazmovému kanonu. V každém případě mám z něho opravdu velikánskou radost. Vidíte, mírný náduch tý zelený jenom je mně. Jinak jsem to udělal takovou staropatinu. Jak říkám, ono to naživo je mnohem tmavší, než teď jak to osvicuju. Ale zase chci, abyste viděli ty detaily, který tam jsou. No tady vidíte mírně taky zelená mírně takhle, jak by to mělo být vevnitř taky mírně. Takže to je životní velikost, jedna ku jedný. Moje prop replika, jelikož jsem se nikde nedočkal toho, že by někdo vyrobil nebo udělal. A opravdu tahle bysta si o to říkala, aby to měla. Ještě ze spoda. Vidíte, že nikde ničemu nevadí. Všude jsou samý volný prostory, takže je to opravdu zachycený na čep přes páku. A de facto je to v pohodě. No. To může samozřejmě zvednout. Říkám, podle libosti se s tím dá různě manipulovat. Tak jo, vážení přátelé, to je všechno. Všechno nejlepšího do nového roku. K svátkům taky vám přeju všechno nej. Ať si to užijete, sběratelé. No a příští rok se zase uvidíme u nějakého mýho videa, doufám. Pokud něco vyrobím nebo něco pořídím. Mějte se krásně. Ahoj.